Je, ahoj Tome. Ahoj. Doma. Ty už jsi doma z práce, jo? No. Jak se směla? Jak se směl ty? No, tak vidíš, vaří. Proč to máš na sobě? Tak maminka mi to dala k Vánocu. Je to fakt strašný. Co na to strašného? Sundej to. Ne, to ne. No fakt to sundej, já to... se na ten nechci koukat. Ne. Fakt šílený. Prostě. Ještě to nemám hotový. Sundej to. Tak dobře, dobře, počkej, teď mi utrneš uši. No a jo. Jaký dělej. To rovnou do koše, prosím tě. Tohle ještě. No ale počkej. No tohle my jsme hodit taky do koše. Tohle do koše házet nebudu, no. Když je to ještě čistý. Teď jsem, před půl hodinou z práce. Co? No jak ses měl v práci? No to víš, spoustu dubbingu. Spoustu toho bylo, teď Netflix má spoustu pohádek. No ale počkej. Vůbec no a pohádky byly jaký teda? Pohádky, hele to já nemůžu říct nic, víš, že nemůžu prozrazovat. Tome. Ne. Tome. To? Co pak, no, chceš si zatančit? Dlouho. Tak si zatančíme. Machám hlavu, máme nízkou kuchyň. Sorry, sorry. Uklid to tady. Cože, uklidit je všechno čistý. No, takže pohádky, jo? No, pohádky. A jaký? To víš, byl tam malý trpaslíček a velký Santa Claus. Ale můžu se tě jenom něco zeptat? No, na něco mě neptej. Bude to možná trošku osobní, ale hele, co jsi na obědu? Co? No. Chceš fakt bavit o tomhle? No docela mě to... Jsem tě neviděla strašně dlouho. Já tebe taky, miláčko, ale mě docela zajímá, co jsi na obědu? Já nevím, chceš vykontrolovat jídelníček? No víš, ono má teď někdy to o ten jídelníček, ale spíš jako o to, že... Ty hrozně smrdí z huby, víš? No a víš, že nemám rád cibuli, moc dobře to víš. A víš, že mě tím sereš. No, mě taky sereš. Já? Čím, prosím tě? Já ti taky neříkám, že ti smrdí košile, že by ses mohl třeba převlíknout, když přijdeš domů z práce prostě. Mě dlouho neviděla, snažím se tady s tebou nějakým způsobem komunikovat, mít s tebou nějaký hezký odpoledne a ty prostě začneš s tímhle. Počkej, já vím, podívej na sebe, no teď je to úplně propocený, mít to cítím, no proto ti chci sundat celou dobu, ale neříkám ti to nahlas, protože... Hele, dost, jako začínáš fakt mě srát, za prvý smrdíš a za druhý to vůbec není pravda, že smrdím já se voním, tvojí voněvku, co jsi mi dala k Vánocům. Super, no, já si voním se dát jako jinou, že tohle evidentně nefunguje. No tak mi dej jinou k Vánocům. A nemohl by ses převlíknout třeba? Myslíš, že ta voňavka jako zabere celých 24 hodin? Toho nikam nevede. Uděláme to jednoduše. Ty si budeš vyčistit zuby a já si vezmu včerejší tričko domácí. Mohu si vzít nový tričko? Ale to bílý. To starý bílý. Ale vem si klidně s Mickey Mousem, ale vem si ho čistý, ať nesmrdí. Teď to je celý. Dobře, tak pojď. To je dovnitř. Hee hee.